Zlín vstoupil do barážových klání nejtěsnější možnou porážkou 0-1 na Kladně. Pane Řího, co vám ten zápas ukázal z hlediska celé té prolínací soutěže? Ta první třetina ukázala, že Extraliga má vyšší tempo. My jsme si na to, přestože jsme se na to připravovali, tak bylo vidět, že ten rozdíl tam byl v první třetině, tam nás podržel Hufino. Ve druhé třetině si myslím, že už se to začalo zvedat, ten výkon. Čekali jsme, že ve třetí třetině už se pustíme i do útočné fáze, ale bohužel jsme tam udělali v těch prvních 4 minutách zase neuvěřitelný počet ztrát kotoučů v obranném pásmu a jednu tu situaci soupeř potrestal. Bohužel pro nás. V závěru nějaká šance tam v té powerplay si myslím, že jsme mohli vyrovnat, ale samozřejmě bylo vidět, že musíme zlepšit hru na kotouči, to je jednoznačné. Když řeknu, že největším pozitivem vašeho výkonu byl výkon brankáře, budete se mnou souhlasit? A tak jako výkon brankáře byl výborný samozřejmě, jako vždy, ale já si myslím, že i v té obranné fázi, že jsme tam měli slušné fáze, hlavně v té druhé třetině, tam už opravdu soupeř se do tolika střeleckých pokusů nedostával, nicméně hra na kotoučí prakticky nefungovala. My jsme měli opravdu takový, řekl bych, 3 nějaké možnosti na vstřelení gólu a bez kotouče v útočném pásmu nebo vůbec ve hře, tak těžko můžeme ohrozit bránu soupeře. Jak to zlepšit, protože zítra se hraje nový zápas a vy potřebujete tu ofenzivu posílit, být aktivnější? Tak ukážeme si to a důrazně si k tomu něco musíme říct, protože si myslím, že takovýhle výkon opakovat nemůžeme, musíme to zlepšit, musíme celkově zlepšit tu hru, aby jsme měli šanci proti Kladnu uspět. V útoku přitom máte řadu hráčů, kteří mají stovky zápasů v Tip Sport Extralize. Souhlasíte s tím, že by to měli teďka vzít na sebe, že přichází jejich čas? A tak my ty zkušenější hráče máme, ty útočníky máme spíš defenzivní, jo? Takže tam bych to neviděl úplně tak přesně. Jo? Takže oni svoje role si hrají, svoje role si plní, takže tam jako se nedá říct, že by oni to měli rozhodovat asi ty zápasy. Na druhou stranu si troufnu říct, že jste se vrli Kladnu do kůži a že to bude těžká baráž. Věřím tomu, že tak zápas 1-0, jedno kolik bylo počet střel na bránu, já si myslím, že na to se nehraje, ale ta mezihra se musí zlepšit a hra na kotouči, jak jsem říkal, protože jsme k tomu, samozřejmě pokud bychom střelili branku, tak by to soupeř měl s náma ještě daleko těžší, takhle až potom vedl na začátku ty třetí třetiny, tak my už jsme to pak museli změnit. Že? Pane Řího, děkuji vám za rozhovor.